Musíme především změnit vlastnictví, my musíme změnit institucionální strukturu a my musíme držet vyrovnané makroekonomické stabilizované prostředí. To není recese, přesně to, co vytýkám vládě, že vláda obětovala ekonomickou reformu za prvé vlastnickému převratu a mýtu makroekonomické rovnováhy. To není mýtus, to je realita, kterou nemohou popřít nikdo, kdo by chtěl kritizovat takzvanou šokovou terapii, Pánové, která se, je bohužel 20 minut našeho pořadu skončilo, na divácích teď bude, aby rozhodli o tom, které argumenty, kterého z vás byly pro ně ty přesvědčivější. Já vám děkuji za účast a naschledanou. My děkujeme. Příznivce slavné britské skupiny Rolling Stones teď čeká opravdový zážitek. Americký režisér Hall Ashby při příležitosti turné této skupiny po Americe vytvořil následující dokument.